Ahojky dámy a pánové, já vás vítám u svého nového videjka. Máme konec října, což znamená, že za chvilku bude listopad pro ty, co to neví. A listopad se anglicky řekne novembáž. A v novembáž je akce, která se jmenuje Movembáž. Pro ty, co to neví, tak je to taková ta akce, kdy si všichni nechávají narůst kňoura, jo, což je naprosto neprofesionální, protože většina lidí neví, proč si to nechávají narůst. Jo. Tam to má nějaký Franta, Franta Pepa jednička nebo něco narůst, lute, tak si říká, no tak jasně, já si to nechám narůst taky, jo, ať jsem jakoby in nebo call nebo něco, prostě ať zapadnu do party. Jo. Ale problém prostě je, že nikdo neví, proč sakra toho kňoura mají, jo. Takže tímto chci apelovat na to, aby když už si to někdo nechává, tak aby si zjistil, jako proč to je, nebo tak něco, jo. No a na základě toho jsem se rozhodl, že udělám anti-movembáž, což znamená, že jsem si vyholil jenom kňoura a nic jiného, jo. Což samozřejmě zastává moji profesionalitu a pokud je někdo mým zastáncem, tak si taky může vyholit jenom kňoura a nic jiného, jo, protože to je naprosto profesionální. Každopádně tím chci vlastně protestovat ohledně nevědomosti lidí, jo. Samozřejmě, že ta akce je super, protože tam je to takové, no to si přečtěte, nebudu vám to tu říkat a vysvětlovat. To zastávám, ale nezastávám tu nevědomost, jo. Takže jen tak, abyste věděli a to bude všechno. Tak se mějte hezky, ahoj, ahoj, ahoj. Jo, a pro ty, co si myslí, že vypadám jak Wolverine, no tak dobře, vypadám jak Wolverine, no ježiš, tak si to užijte, napište tam o tom 30 komentářů a ještě nezapomeňte napsat, že jste první, že jo, a že jsem přibral, nebo já nevím, furt to samé dokola, kdo mnou a furt poslouchá mě to.